Dobré odpoledne přeju. Vítám vás tady na mojí přednášce o přípravě projektu, hlavně teda webového projektu, já jsem nazval na sezónu, protože to vychází z našeho firemního webináře, kde jsme se bavili o e-shopech a o Vánocích. Ale věci, o kterých se budeme bavit, platí obecně pro jakýkoliv plánovaný zvýšení návštěvnosti. V okamžiku, když pouštíte marketingovou kampaň, v okamžiku, když pouštíte novou verzi produktu, cokoliv, věci, o kterých se budeme bavit, vám pomůžou a vyřeší, nebo měli by teoreticky vyřešit případné problémy, které se objeví. Tak, něco o mě málo. Já jsem Ondra Flieder, můžete mě znát z Twitteru jako sniper.cz. Mám už jsou tady jako pár přednášek na OpenAltu i na jiných konferencích. Něco málo najdete na YouTube. A vlastně už nějakých přes 15 let se věnu jednak webařině a jednak infrastruktuře, serverům a těm věcem. Aktuálně mám na starosti ve Zostingu vlastně řešení pro největší klienty, který máme na platformě Proxmox, což je vlastně virtualizační platforma, private cloudy a tyhle ty. Tak. Předtím, než vůbec začneme připravovat projekt na vysokou návštěvnost, na nějakou marketingovou kampaň, musíme se podívat, na co vůbec projekt připravujeme. Nejlepší podklady jsou data z podobné akce. To platí v okamžiku, když už projekt běží a spouštíte novou verzi marketingově, nebo v případě e-shopu Vánoce, Black Friday, cokoliv. Nejlepší je podívat se, jak vypadala předchozí akce, o kolik se v případě meziročně změnila návštěvnost toho projektu, což vidíte v tom grafu, a z toho se dá vít. Jo. Tady v tom grafu vidíme, že vlastně zelená a žlutá čára jsou meziroční červencový data a modrá prosinec, takže vánoční sezóna. Můžeme říct, že nám řekněme tady z 1,5 až dvojnásoba návštěvnost meziročně, takže se dá z toho vít a říct, že ta letošní vánoční křivka bude někde na 17-18. Zase je to hrubý odhad, ale jsou to prostě data, na kterých se dá stavět. Jo. Tak vždy je potřeba vzít na tyto data správné metriky. Potřebujete metriky, které ovlivňují výkon serveru, které ovlivňují výkon aplikace. To znamená, současní konkurentní uživatelé nebo konkurentní návštěvníci, třeba zadaný úkoly, které se rozpracovává a podobně. Co jsou třeba většinou špatné metriky, to je třeba počet objednávek. Protože ve drtivé většině projektů, kterýma jsem se já setkal, objednávka nevygeneruje až tolik zátěže a je víceméně jedno, jestli těch objednávek je 100 nebo 1000. Co ale není jedno, je jestli tam mám najednou 100 nebo 200 uživatelů. Jo. Samozřejmě platí, v tomto případě platí výjimky, o kterých se zmíním o pár slajdů později. Tak. Podstatný, pokud data nemáte, typicky nový projekt, anebo prostě data nezbíráte, jsou firmy, které prostě nezbírají data o návštěvnosti a podobně. Začněte velmi rychle, protože potřebujete mít aspoň něco. Tak, když data nemáte, protože nezbíráte, dejte tam odhad. Musíme, když děláme nějaký ty přípravy na ty škálovací přípravy a podobně, musíme mít nějaký data. I kdybyste prostě měli dát odhad, zase v případě e-shopů, pokud mají e-shopy kamenný prodejny, dají se použít data z kamenných prodejen, kolik prostě chodí lidí normálně přes rok, kolik chodí na Vánoce. Když nemáte, dají se použít odhadovací data z konkurence, spousta firem zveřejňují nějaké souhrnné zprávy, zveřejňují nějaké výroční zprávy. Z toho všechno se dají udělat odhady pro váš projekt. A když nevíte, tak si ho prostě tipněte a doufejte. Vždycky platí tyhle odhady, nadstřelujte. Vždycky prostě si řekněte, jo, bude tam toho víc. Když vám prostě marketing řekne, počítáme s tím, že letos bude 1,5 násobek loňská. Vy, když budete komunikovat na vývoj, budete komunikovat na dodavatele hardwareu, budete komunikovat i na rozpočet,
komunikujte dvojnásobek, že přijde. Protože v okamžiku, když budete mít kapacitu, kterou nevyužijete, je to dobrý, všechno funguje. V okamžiku, když vám přijde ovšem velké množství lidí a nebudete mít kapacitu, tak projekt nedopadne dobře. Tak, současné limity. To je spíš jako hodně technický slide. Je potřeba vědět, když už nějaký takový projekt provozujete, nebo když hodláte provozovat, jestli vaše současné řešení je s dostatečnou výkonovou rezervou, a nebo jestli skutečně jdete na dřeň. Dneska, když se spousta projektů pouští v cloudech a podobně, tak to jsou prostě věci, kde se šetří na infrastruktuře, ty cloudy jsou na tom postavený, a kde reálně prostě ta výkonová rezerva není. V ten okamžik musíte vidět, jak rychle jste schopni škálovat. V okamžiku, když nemáte výkonovou rezervu, ale jste schopni naškálovat na 10x během 5 minut, není problém, všechno bude fungovat. V okamžiku, když nemáte výkonovou rezervu a škálování je projekt na 2 týdny, máte problém. Ne. Další věc, a to je vlastně v podstatě odkaz na minulý slide, která komponenta udrží nejmenší zátěž? Může vám fungovat web, ale nemusí fungovat něco za ním. To, co se nám jako skutečně stalo u jednoho klienta, přišla prostě jako Vánoce, naškálovali si web, všechno krásně fungovalo. A lidi chodili, Google Analytics ukazovali prostě krásný návštěvnosti, všechno v pohodě, jenomže pak za pár dnů začali jako křičet lidi jako ze skladu a z firmy jako takový, že sice lidi chodí na web, ale nějak se to nepropisuje na poštu objednávek. A ten problém byl v tom, že on se sice přišlo hodně lidí a bylo víc objednávek, ale mezi e-shopem a firmou byl most, který propisoval objednávky z e-shopu do jejich interního systému, který ovšem na tenhle zátěž nebyl připravený. Takže objednávky se hromadily na straně e-shopu, postupně se odlifrovávaly, ale než na to přišli, protože s tím se nic udělat nemohli, tak se jim stalo, že průměrná objednávce trvalo 2,5 dne, než vůbec probublala z e-shopu do firmy. Jo, takže 2,5 dne ležela objednávka v systému, než se vůbec dostala do druhého systému, aby někdo mu začal zpracovávat. Tohle je něco, co je taky potřeba testovat a spousta firem, co jsem si tak zjistil, tuhle celý řetězec netestuje a neví, kde se to zasekne. Tak, performance testy, stres testy, neboli skutečné testování výkonnosti. To jsou dva takové pojmy, které se dost často zaměňují a oni jako částečně jsou zaměnitelné, nicméně znamenají trochu něco jiného. V případě, že děláme performance testing, tak známe předem zátěž, nebo známe počet návštěvníků do počet nějakou metriku, a zkoušíme, jak se systém chová, když ho podrobíme této zátěži. Jo. To znamená, třeba víme, testujeme, jak se systém chová, pokud tam budeme mít 1000 souběžných uživatelů. Vím a řekneme si, že ano, systém i v ten okamžik musí mít odezvu třeba do 10 milisekund, cokoliv. Funguje to. Jo, to jsou performance testy. Stres testy naopak jsou, že potřebujeme zjistit strop. Neboli přidáváme prostě další zátěž a zjišťujeme, která komponenta celého toho systému spadne jako první. Reálně ten systém tím zabijeme. Jo. Takže performance testy nám řeknou na předpokládaný zátěži, jestli budeme fungovat, nebo potřebujeme škálovat. Stres testy nám řeknou, kolik jsme schopni udržet, aniž bychom museli cokoliv řešit. Jo. Tohle je obecně dobrý si udělat dopředu, udělat si to prostě na základě nějakých prostě analýz, už kvůli tomu, že to máte pod kontrolou. Reálně tyhle si testy, pokud si neuděláte pod kontrolou v nějaké jako dobrý období, tak vám udělají uživatelé mimo kontrolu v nejhorší možný čas. Tohle je tady ilustraci
naší krásné ukrajinské známky, kterou ukrajinská pošta vydala právě v souvislosti s aktuální situací. Ukrajinská pošta měla e-shop. Krásný, pěkný e-shop, docela povedený. Nikdo ho moc nepropagovala mimo Ukrajinu, ale všechno fungovalo. No a někdy jako v tom dubnu, v květnu zhruba, přesně to si pamatuju, právě na podporu ukrajinských jednotek ukrajinská pošta vydala tuto známku. A samozřejmě se to chytly média, jako všeho, rozšířilo se to po světě. No a to by nevadilo, kdyby tady nebyl Google. Google totiž samozřejmě o e-shopu ukrajinské pošty věděl. Takže najednou spousta lidí po celém světě začala googlit a hledat a přistupovat na e-shop ukrajinské pošty s tím, že si objednají tuto známku, protože to hezký sběratelský kousek, je to podpora. Takže výsledek byl takovej, že server prakticky vyletěl z reku a ukrajinské poště trvalo 3 dny, než byli schopni ten e-shop dostat do stavu, kdy fungoval. Jako zkoušel jsem tu známku objednat a skutečně v tom největším spajku průměrná odezva v tom e-shopu, a toho e-shopu byla jak v řádu, no, myslím, že tam bylo nějakých 40 vteřin podle stránky. Když jsem to pak zkoušel nějakého čtvrt roku později, už ta hladina byla jako úplná podobně, tak průměrná doba byla pod vteřinu. Jo. A jenom proto, že prostě vydali známku a nebyl na to připravený. Jo. Tak. Poslední položka, syntetické testy versus testy s reálným provozem. V případě, že děláme ty performance testy nebo stres testy se syntetickým datama, tak je o tom, že si vymyslíme nějaký data. Jo, prostě vygenerujeme uživatele ahoj 1 až ahoj milion, zaregistrujeme tam všechny si stejnýma datama, stejným heslem, prostě to proženeme. V případě reálného provozu je to o tom, že my třeba nějaký den, dva, sbíráme reálný provoz toho e-shopu, nebo obecně toho projektu, to už je jedno, v podobě access logů, v podobě dat, který tam tečou, samozřejmě bez nějakých jako senzitivních údajů a podobně, ale prostě reálný provoz, ten namnožíme a pošleme tam, pošleme zpátky. No. To je třeba, řekněme, že za ten den tam přijde 10 000 požadavků, my těch 10 000 požadavků vezmeme, a každý z nich tam pošleme 100x. Takže to není, takže jako skutečně snažíme simulovat reálný provoz toho mraku uživatelů. Místo toho, aby jsme jenom prostě posílali nějaký nesmysl nebo 1000x za vteřinu volali jedno tu samou URL. Jo. Tak. Teďka už víme, kolik toho udržíme. Víme, že udržíme, nebo naopak víme, že neudržíme. To je jako taky dobrý zjištění. A teď co s tím? Nejjednodušší varianta, když víme, že neudržíme a máme malý projektík na jednom serveru, je rozdělit zátěž. Když se podívám na naše klienty, tak 50-60% z nich jsou malinkatý e-shopečky, malinkatý prostě firmy, které mají jeden server, kde jim běží databáze, file storage, webový server, všecko. A funguje jim to krásně. Nejjednodušší varianta, jak tady z toho řešení postoupit výš, je vzít jednu tu komponentu, web, databázi a osamostatnit na samostatný server. Jo. Z pohledu aplikace je to nejmenší možná úprava, kterou ji můžeme podrobit, protože prostě v případě databáze se jenom změní IP adresa databázového serveru, jinak nic. Jo. Takže jako je to něco, co se dá udělat velmi rychle, velmi jednoduše. Ovšem problém je tady u toho, že je potřeba správně zjistit, kterou tu komponentu odsunout. Jo. Dost často se nám stává, že klienti přijdou opravdu s požadavkem, fajn, nestíháme, odsuníme databázi. My se na ten server tak podíváme, zjistíme, že jo, můžeme odsunout databázi, že ta databáze má 0.5 tera a bude se odsunout dlouho. Naproti tomu, když my řekneme, že odsuneme webový server, tak ten máme odsunutý za 5 minut. Jo.
Takže je potřeba se opravdu podívat, se kterou tou komponentou budete hýbat a kterou necháte na původním řešení. A. Dobrý je, že jako tohle to vlastně právě způsobuje nejmenší problémy. Tak, jak jsem říkal, pozor na velikost dat. A prostě podívejte, co budete přesouvat, kolik toho budete přesouvat a jestli se nedá dosáhnout stejného efektu, stejného rozdělení s přesunutím něčeho jiného. Tak, větší server neboli vertikální škálování, neboli přidáme ramku, přidáme procesory, přidáme disky, postavíme větší mašinu. Tohle je věc, která je hezká, protože aplikace nic nepozná ve většině případů. Prostě aplikace má jenom víc ramky, má jenom víc zdrojů obecně. Je to výpadková operace, ten server se musí fyzicky vypnout, aby se mohl hardwareově upravit. Jo. A i v případě těch virtuálních platform, radši říkáme, že je to výpadková, operace, než aby jsme, že se to může pokazit. Třeba CPUčko se i v těch virtuálech škáluje blbě. Ne, že to nejde, Numa to umí, ale setkali jsme se s tím, že s ním je spousta aplikací, které říkali, že, nema, že je to v pohodě, že s tím měli problémy. Tak, pozor na limity. Hardware nejde škálovat do nekonečna, protože prostě fyzický server má nějaké limity a není to jenom o tom, že neseženeme větší než 64 gigový ty paměťový styky a do serveru jich navrhujeme 24. Je to o tom, že ten server třeba nemusí umět ty 2 tera ramky. Je to o tom, že nemusí umět velký disky, nebo tak velký disky. Jo. Můžeme se dostat do situace, kdy velký disky už jsou výkonově strašně pomalý. Jo. Protože dneska sice jsme schopni sehnat 4-terový NVMe disky a 8-terový SSDčka, ale pokud chcete, jako třeba, byste chtěli třeba 18-20-terový disky, ty se dělají jenom rotační a prakticky jenom se šindelovým zápisem. Ty jsou strašně pomalý. No, takže jako hardware nejde z vyššího do nekonečna. A v okamžiku, když nemůže být na vyšší server, tak musíme jít na víc serverů, neboli horizontální škálování. Přidáme druhý, třetí, čtvrtý, desátý server, stejný, totožný, rozdělíme mezi ně zátěž. Tohle je způsob škálování, přijím se, že já ho mám nejradši, protože prakticky by neměl vést k výpadku a je prakticky neomezený. Jo. Takhle škáluje Facebook, takhle škáluje Twitter, takhle škáluje všecko. Jo. Problém je v tom, že tohle je prakticky jediná varianta a jediný případ škálování, kdy s tím aplikace musí počítat. A nejenom aplikace, ta samotná, kterou vy používáte, ta vaše core aplikace, ale obslužní aplikace, musí s tím počítat softwary, musí s tím počítat infrastruktura. Jo. V případě, že řešíte takovýhle škálování, narazíte na problémy s replikací dat. Už nemáte jenom jedno úložiště dat, ale máte jich i víc a přistupuje k ním souběžně víc klientů. Takže narazíte na problémy se zámky. Prostě aplikace si zamkne soubor nebo adresář a další aplikace tam nepustí. A blbý je, když jsou třeba PHPkový sešny. Můžete dojít k situaci, kdy máte databázy, zapisujete tam z víc míst na víc databázových nodů a pokud databáze nemá dobře zvládnutou izolaci a nemá dobře zvládnutý pořadí operací, můžete se dostat do stavu, kdy budete mít dva databázové servery, dvě kopie dat, které budou lehce odlišný a nebudete schopni říct, která verze dat je správná. Tohle co naštěstí už u moderních databází se nestává až tak často, i ta MySQL, respektive Marie, v kombinaci s Galerou, si s tím poradí. A jako nemývají většinou problémy, nicméně vím, že jsme potkali různý dokumentové databáze, který se nám podařilo tím způsobem zlikvidovat. Že byť jako říkali, jo, jsme multimaster, můžete zapsat na kteroukoliv not chcete, databáze si to zpracuje, zjistili jsme, že
Myslím, že Elastic to kdysi dávno skutečně sám podařilo zabít. Že prostě ten okamžik měl index, nebo ten shard ve dvou kopiích, které nebyly stejný a nebyly schopny složit. Protože jsme to rozbili přesně tím způsobem. Jo. A říkám, a je prostě potřeba, když škálujete takhle horizontálně, ta aplikace s tím musí počítat. A je to investice, bude to investice do vývoje, která se ale vrátí mnohonásobně. Tak, a co je poslední věc? V testu to fungovalo, ano. Automatické filtry, automatické limity. To se nám stává běžně a je to úžasná věc typu mailových řešení a podobně. Fajn, otestujeme, že dokážeme poslat 100 zpráv mailových. To je dobrý. Normálně posíláme 10 za hodinu, tak jak pošleme 100, řekneme si fajn, máme dostatečný limit. Jenomže se nám může stát, a zažil jsem to, že když pošlu jednorázově 100 zpráv, tak ten mailovej se prostě s tím jakž tak poradí, nebo to řešení a jsou v pohodě. Jenomže když budu 100 zpráv za minutu posílat následující 2-3 dny, tak mě to mailový řešení začne sekat. A neodhalím. A najednou prostě zjistím, že nejdřív 10% klientům nedošel mail. 20%, 30%, polovině. Každý druhý mail se prostě mailový řešení zahodilo. Jo. Tohle je něco, co se strašně špatně diagnostikuje, protože málo kdo si už dneska provozuje mailové řešení samostatně. A na rovinu prostě Gmail, Microsoft e-mail a tyhle ty věci zahodovat nebudou. Prostě řeknou ne, zahazujeme to, protože patrně spamujete, konec. Jo. Takže jako skutečně je potřeba si ověřovat, jestli ty služby, které používáte, hlavně ty služby třetích stran, jestli zvládnou zpracovat ty objemy a zvládnou v pohodě pracovat s těma objemama, který budete mít. Tak. Jak už jsem říkal, dostatečně další výkonné, další zpracování, to je most dat z e-shopu do firmy, kdy prostě jako nechcete, aby se vám dva dny hromadily objednávky na jedné straně a do skladu se nedostaly. Počítejte s katastrofou. Vždycky mějte připravený plány obnovy, protože chyby se stávají a ta aplikace vám slítne. A slítne vám nejméně vhodnou dobu. Jo. A nemusí to být vaše chyba. Jo. Může to být chyba dodavatele. Může to být o tom, že bagrista tamhle 100 km od vás překopne optický kabel. Jo. Může to být o tom, že jedný službě, kterou používáte, schoří v Nizozemsku datacentrum. Jo, jak se stalo nedávno. Že? Může se stát, že prostě vypadne v půlce Prahy elektrika a jedno úžasné datacentrum nepojede. Čímž ta paní zřejmě tady do mástru. Nebo další věc, která se tam skutečně jako stala. Chyba programátora. Osobně nechápu, proč projekty pouští programátory na produkci. A stalo se nám to na jednom velkém e-shopu, který bohužel nemůžu jmenovat, protože to by se jim asi nelíbilo. Tak to bylo. To bylo nějaký 18. 20. prosince, něco takového, prostě fakt, když vrcholila vánoční špička, tak se programátor uklep a smazal produkční databázi. Což jako by samo o sobě bylo v pohodě. Protože ta produční databáze měla přes 300 giga a obnova záloh trval několik hodin. Takže v obrovské vánoční špičce, v největší špičce, že dokupovali ty poslední dárky, aby těsně dorazili, tak pár hodin prostě na e-shop, protože si programátor sestřelil špatnou databázi. Byl připojený na produkci místo toho, aby byl připojený na develu. K tomu platí, mějte záložní plány, a mějte vysokodostupnostní řešení. Zrovna tady to smazání databáze se dá řešit pomocí takzvané spožděné replikace. My to prodáváme jako řešení PITR, Point in Time Recovery, a vlastně to znamená, že k databázovému klastru máte připojeného slavea, na který ovšem zápisové operace nereplikujete okamžitě, ale třeba s hodinovým spožděním. To znamená, že prostě ten slave je hodinu spožděný za masterem.
V okamžiku, když dojde nějaký takový problém, to si všimnete okamžitě. Jo, to prostě jako není o tom, že si toho dva dny nevšimnete, že si smazali z produkční databáze. Ne, to víte okamžitě. Tak v ten okamžik jste schopni říct OK, přišli jsme o hodinu dat, že od dat přijete stejně, protože prostě tak častý zálohy nemáte. Přepnete provoz na ten Peter, na ten záložní server a jedete dál. Celá ta obnova v ten okamžik trvá pár minut. Jo, ano, přišli jste o hodinu dat. Ale lepší, než abyste přišli o 12 hodin dat z poslední zálohy a ještě ke všemu x hodin obnovovali databázy. Tuhle tu věc umějí prakticky všechny databáze relační, které umějí replikaci. A doporučuji, pokud na to máte zdroje a prostředky, zamyslete se nad tím použitím a zkuste to nadhodit, že byste to jako třeba v příštím roce mohli zkusit. Protože to nemusí být jenom databáze objednávek. Může být finanční databáze. Může být dokumentová databáze nějakých smluv. Cokoliv, co máte ve firmě. Jo. A co si budeme prostě, furt jsou tu data, které můžou zmizet. Tohle je jednoduchý systém, velmi jednoduchý systém, jak omezit škody. Takže prostor pro vás. Ptejte se, čas máme spoustu, což je fajn. Takže jako... Ne, to posunu. Takže se můžete ptát, co by vás tyhle ty problematice škálování a tak zajímalo. No. Ano, měla by mít. Bylo to skutečně o tom, že programátor měl přístup do průčí databáze a v IDEčku se připojil ke špatnému klastru. Takže IDEčku měl prostě produkci a test, pustil drop, ale pustil ho na špatném klastru. Ano. Jo, jako, tohle to bylo asi ve 3 odpoledne, nebo nevím. Jo, a to, jako, to bylo srdbě, tam jak prostě to smazali asi za 5 minut, nám přistali v tiketáku dvě zprávy. Jedna od šéfa firmy, jak to, že web nejede, a druhá od toho programátora, hoši mám průsil, smazal jsem databázy. Takže jako, to jsme obnovovali 300 GB MySQL. Netuším, to nevím. Jo, no. Jako... A je to hned, no. Jako to už si prostě ta firma musí spočítat, jako. Některým firmám se to vyplatí. Jo, že prostě jako riziko, který ten programátor může způsobit, je menší, než co stojí to, že by to mělo udělený. Ale je to prostě, to už je obchodní rozhodnutí, tohle. To je jako... To je čistě, tak nakonec se si můžeme pojít, jako rozpočet firmy furt určují obchodníci. No, jako jo, no. Ne, tak příští týden budu mluvit obecně o vysoké dostupnosti na jedné naší akci a tam taky jako jeden ze slajdů prostě píšu, vysokou dostupnost určitě chcete, v okamžiku, když jste v produkci, ale spočítejte si, protože se může ukázat, že na některé systémy je zbytečně drahá. Jo. Vysoká dostupnost je drahá, Je to drahá věc, protože máte plonkový výkon, je to drahá věc, protože ta aplikace si musí počítat. A na spoustě systémů, když víte, že výpadek v nejhorším případě trvá 4 hodiny, než to obnovíte z poslední zálohy,
tak ty 4 hodiny můžou být levnější než háčko. Jsou takové systémy, a je jich spousta. A u některých to i dává smysl. Jako asi by takhle se neměly dělat ty věci typu řízení letového provozu, nebo no, ano. Ale spousta systémů a spousta firem, když jim prostě den nepoběží e-shop nebo web, tak je to stojí pár korun, ale to háčkový řešení by je stálo tisíce. Doporučuji se podívat, tak jsem to psala Lupa nebo Root, to asi 2 roky zpátky, ale případ, kdy si Alza sejmula taky databázy, a Alza měla, a jsou tam pěkný články, jako, no, fakt si dali práci s tím, aby to opravdu posmrtem zveřejnili a hezky to napsali. Tam šlo o to, že Alza běží na Microsoft SQLu. To bylo krásně jako replikované, všechno bylo, měli v tom partera dat, a to data toho SQLu jsou na nějakém SANu. A ten SAN byť tvrdí, že je háčkovej, tak se ukázalo, že ne až tak dobře a zachraňovali tam nějaký hardware. Oni, fakt jako je to asi tak 2 roky a za kvůli tomu nejelo asi 3 dny. Nebo jako je v hodně omezeném režimu. A to už mohlo bolet. A napsali na Rootu, myslím, o tom vyšel postmortem. A fakt se ani tomu jako výrobci toho SANu se nepovedlo dohledat, co se tam sakra stalo, proč se ty data nezreplikovali. Jo. A na něm, co tam šlo, že prostě jak služilo ty police a všecko, tak prostě část toho umřela a SAN si myslel, že ty data má jinde a neměl. Takže databáze šla do kytek a pár teda už chvilku trvá obnovit, no. To mohlo být hodně veselý. Já jako říkám, je to fakt asi 2 roky a fakt myslím, že na Rootu o tom vyšel článek. Já to psal přímo ten databázista jejich. Tak jo, máme nějaké další dotazy, témata? Pokud ne, tak já vám poděkuju za pozornost a pojďme na pivo.